309, 310, 300. Servo. Celou dobu fungovalo, všechno bylo v pořádku, ale asi došlo k chybě na nějakém kontaktu a auto se stalo neřiditelným, zrovna teda bohužel z Chmelnice dolů. Naštěstí se to stalo už nahoře, takže jsem tam neměl rozmout na 4 nebo 5, ale máme co spravovat. Ale my asi rádi, jsi v pohodě, nic ti není a jdeš do toho dál. No, chtěl bych nastoupit i dál, doufám, že to povede spravit. Auto jede jinak úplně výborně, zkoušíme tady novou kontrolu. Tak to přijme, když se, aby se jí to povedlo, ať se to podaří. Se nám vrací na druhé, Petr Nikodem jde na první místo, náskok bohovský 0,6 vteřiny na Zdenka Antonio. First position, Petr Nikodem. Sárencen, Vaculík, Štráub, Van Asten, Bere, Mercier, Hošek.
Ota výborný, 18 závodníků. Čili strhující a krásná kvalifikace, která skončila vítězstvěná turistika Radka Jevnáka. Radku, ať je všechno dobré. A už to vidíme, levé přední kolo visí jakoby na hlásku. Zároveň jsme tady viděli, že nám proletěl nečekaně náš šampion nebes Martin. Opět zatopil, protože má ještě větší náskok. Místě Omar Modolo ztrácí přes 6 desetin. Thierry Neville bude jenom a jenom rád. Rudy van Buren. Ano, na třetím místě.
Nádherné pohledy v tom odpoledním slunci, když mu byli to tady takhle baví. Nové Pace byl na druhém místě, St. George nedojel a v Bauchce se nedostal ani do finále. Tak ano, dobrá zpráva, můžeme startovat před buggy. Ale přejme, že už to bude dobré a jenom to bude hodná, bude kurácená.
obratem, jak se už tlačí na své soupeře. Sledujeme Tomáš Jenke, 98, ale Zdeněk Antonie. Čtvrté pozici. It's a Metzger, first position. Čtvrté pozici. It's a Metzger, first position. Tady je máme, pěkně pohromadě. Výborný dosále Mercie. Oh, dosále, výborný. A Tomáš Jenke. To byla jízda, to si zaslouží váš potlesk, dámy a pánové. Dosálek má speciál od Zdeňka Antonio, tak je vidět, že mu velice sedl. Už s ním měl poříčí nad Sázavou na českém mistráku. To byl krásný závod, uvidíme, co Honza, koho si chytl na rozhovor. Že by Tomáš Jenkeho. Tak, počkejme si na to. Málo to vypadalo, že Tomáš ujede i mě, protože ve druhém nebo ve třetím kole Mercier je skutečně natřel. Čekal za to dlouho? No, ale já nevím, co říct, já mám hrozný zmíněný emoce, pocity a vlastně stát se mi absolutně nepovedlo. Típlo. A tak v posledním kole jsem dohnal pojit a zase se nepovedlo předjet toho přede mnou, takže chci se trošku... Jdeme z prostředka, Petr Doležá. Je tam kontakt kolo na kolo, klika na klice. Nakonec se dostává. Poté, co byl třetí kontakt kolo na hokej na parolice, jedenčí přilací našeho pilota. Jsou tu místa, kdy jedou dostovat do tmy. A po záření proti Vladě se prověcí se. Všechny se velmi, velmi náročné. Za Miguelem je hned